Zdar rybáři, před měsícem jsem začal točit technická videa, celou sérii jsem nazval Technika rybolovu. Myslím si, že to bude fajn, protože jak jsem zjistil, je to pro vás mimořádně zajímavé, takže v tom budu určitě pokračovat. Vybavil jsem se technikou, stále se učím dokonalejší záběry, detaily a další věci, snad se mi to povede. A v tomhletom díle bych vám rád ukázal, jak se pracuje s fluorokarbonem. Tedy nejenom ukázat hotovou montáž a její součásti, ale jak se skutečně tvoří. Takže doufám, že to pro vás bude inspirativní. A jakmile se trošičku ochladí, dáme se do toho. Nasadím oči a dáme se do práce. Tak pojďme se podívat na ty součástky. Základem je tenhle ten boom, fluorokarbon, stifling, vodkordy, 35 liber, nosnost to má dokonce 16 kg skoro, je to 0,65 mm. Je to super vlasec, který používám, je velmi tvrdý, je pěkný a je v podstatě ve vodě neviditelný. Dál potřebujeme krimpovací kleště, krimpy používám, na tuto sílu vlasce používám 0,7. Ještě jsou 0,6, ale to je na tenčí vlasce, pak samozřejmě na zkoušku pevnosti, nějaký drobnosti, tady jsou ty krimpy a tady jsem si ustřihl už vlastně ten fluorokarbon. Tak pojďme na to. První věc je, že tyhle ty krimpy, pracuje se s nima špatně v tom, že se člověk do toho musí pěkně trefit. Není to tak jednoduchý, jak to vypadá. A hlavně ty krimpy jsou vždycky z jedné strany jakoby trošku tlustší. Mají jakoby větší vstup. Takže musíte vyzkoušet, která dírka je ta správná. Tak, teď ho máme nasazený vlastně na tom fluorokarbonu. Teď vezmeme ten obratlík, provlečeme a vracíme zpátky do té druhé drážky, která nám tam v podstatě jako jediná volná zůstala. Tak. A povedlo se výborně. Tak a prostrčím to tak, že to těsně jenom kouká zatím. To znamená, že nemusím pak nic jakoby odstřihávat. A potom to vezmu takhle nechtem. A velmi jednoduše to přitáhnu, ale úplně až k tomu obratlíku. Ještě si to takhle trošičku srovnám, aby to bylo úplně narovno a ještě to dotlačím víc. Tak, tím nám nastane, že to takhle pěkně drží v jedné rovině. Tak, tenhle ten obratlík, to je tam, tady potom bude ta tenká, vlastně ta měkká šňůrka na konci s háčkem. Tak, jedna strana je hotová, ale teď to musíme ještě těma krimpovacíma kleštěma, jak se říká, zafixovat. Používáme 0,7 a tyhle ty kleště mají S a L, S jako small, L jako large, takže musíme použít ten větší, ten large. Musíme se tedy přesně trefit do té správné drážky a jakmile to tam máme, pěkně dotlačíme. Tak, a je celá záležitost hotová teda na jedné straně. Vezmeme druhou stranu, délku si nastavíte podle potřeby a ještě předtím, než to tam dáte, tak to musíte natáhnout ten anti-tangles. Tak, že tato strana potom půjde do závěsky. Tenhle ten převlek, jo, všimněte si, nakoupil jsem různých druhy od různých firem. Byla to metoda pokus omyl, které jsou z toho nejlepší. Těžko říct, na každý vlasec to vypadá trošičku jinak. Tak, a začínáme dělat druhou stranu. Vezmu si ten druhý krimp. A opět musím najít tu větší dírku, kterou se to prostrčí. Tak doufám, že se mi to povede. Když tak to obrátím, to bude lepší. Tak, výborně, našel jsem tu větší dírku. Nasadil jsem ten krimp. A teď v podstatě už to jenom vrátíme zpátky, protože děláme jenom vlastně smyčku. Tak, výborně. Opět se mi to povedlo a opět to protáhnu pouze jenom tak, aby vykoukla naprostá špičička toho, abych to nemusel dotahovat. A teď velikost toho očka stáhnu tak, abych to dostal na ten obratlík s tím rychlou pínáčkem. Myslím si, že takhle je to v pohodě. A znova nezapomenout na to, aby to bylo přesně. Dávám do drážky na 0,7. Tak co, podaří se? Podaří. Domáčkneme.
Když se vám to podaří splacatit a neudělat dobře, tak se na to radši vykašlete, odstřihněte, zkraťte to a dejte tam jiný krimp. Tak a už to máme v podstatě hotový. Takhle potom vypadá ten celkový návazec. Je to strašně jednoduchý, je to hrozně efektivní, můžete jich udělat mnoho. Teď se to samozřejmě kroutí, protože to je z té cívky. Ale když to potom natáhnete nebo zahřejete, tak ve výsledku dostanete přesně tohle, co potřebujete. A tady právě z té závěsky jsem ukázal vlastně ten rychloupínáček. Takhle velmi jednoduše to nám kouká ze závěsky. Zacvakneme, přetáhneme přes to a tady už dál pokračuje závěska a celá záležitost je hotová. Stejně tak, ten koneček je stejný. Když tady nebudu dávat tenhle ten obratlík a vezmu si Ronirik, tak vlastně tenhle ten volný kroužek, který je na tom obratlíku na konci, tak vlastně nahradíte tím kroužkem, který je na tom a máte i velmi jednoduše a rychle udělaný Ronirik s délkou fluorokarbonu, který potřebujete. Pro mě jednoduché, efektivní a velmi účinné.